Jsi udělá jako hermánečku kucí? Je, to příšo. Čus. Ne, tanče do půjde. Simo, a tak. A, ten si udělá zase pohodný. Mně se to nepovede a bude to natočený. Jde se zapalovat. Jo, je to tam. Jo, už to hodím. High five. Bacha, jak to vyspálí. Zatím máme pejsta. Tohle není dostatku. Je. Od Jida. Jsi říkal, že mám 2 kg masa. Nebo ještě chvíli. Nevypadá to divně. Tak to vypadá, jak kdybys to dělal spíš pro tu show. Dělám to pro show. Chránil pilku to. Měl si něčeho. A já si myslím, že když jakože takhle je to rychlý. Jako, trošku se nám to protáhlo tím letím. Nevím, jestli to teda pomůže. Ne. Možná si jsi ulehčil ten klacek, no. Ty, že tady potřebuji tohle petrolí na zem, že jsem ho klasekl. To naši kamarádi přišli. To je něco povolilo, ale prdelky. Zatím letošní brigády docela žerou mafli. Prdelce. Nejdu, protože
No, jsem tady, ale... Tady máme takovýho nářadí, já tady píšlám to takovým krumplem. Vypadá to. Chceš rašplidovný? Chceš, že tam větší harmonie v tom jakoby? Tady vávalo. To je nějak horší. To nebylo. Jak...